strong boy. One horsepower. Chudá. Oni jsou zvyklí na to. Oni potřebují nějaký smysl života taky. Môžeš padlovať tam. Padluj. Ja budu padlovať klidne. No. Pigeon, holub. Aha. Takže holub. Tako holuba, to se ještě neje. Holubátko. To je jako to chutí podobno. Jo, to ti jde. Asi takhle, no, ještě si to otoč. Ten kokonát, jako si od druhé strany možná. No, to přijde. To se bude to z té země, ne? No, a je to z different speed. Já vám to točím, to se bude točit. Já tak ještě točím. Zvedně. So quickly. You're so fast. Bogu. To já poslechnu, ne? She can close the eyes, no? We can do. She can close the eyes. She can do it with closed eyes. Yeah. Wonderful. It's so quickly. Experience, right? Mm. She can survive. Samko, pozeraj sa. In the wildness. No. Čo, nechceš to? To mi doješ ten banán, ja už nevládam. Jo, jo. Anka. Crocodile? Not crocodile, oh, the on the tree. Aha, the tree.